A co Maky a vítám kuselovšího Robloxu tady s Fandou. Čus. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Aktiv a lidi. Je to takovýhle pódium, kde musíte stát pouze na zelený barvě, popřípadě na modrý, kde můžete teda něco získat. A zároveň bychom měli všechny tupliky dát pryč. Vážně jsem musel umřít jako první. Ty jsi hned umřel? Jo, protože já jsem si šel pro coiny a instantně jsem umřel. Tak to je blbý, první kolo jsme vyhráli. Tuhle tu hru jsem ještě teda v Robloxu nehrál, ale... viděla jsem to nespočetkrát na internetu, samozřejmě, jako je Instagram, cokoliv něco jiného. A mě se doprčně tvářil jsem přímo na ten jeden jediný. A strašně se mi to líbilo, protože ty lidi byli úplně nahypený a úplně tam museli skákat. Ono je to celkem těžký, teda na začátku je to jednoduchý a pak je to čím dál tím těžší. A ne, že neupřímně bych si to někdy chtěla zahrát, ale nevím, zda u nás v Česku se něco takového najde. Pokud jestli o tom víte, tak mi to napište do komentářů. A samozřejmě i tohle si zahrajte. Jo, jdeme to, jdeme další kolo. Vende tady sice moc dlouho nebylo, ale to vůbec nevadí. Co bude získat za to modrý? Nic, to modrý je cíl, to, že to musíš všechno. Vy jste dokud kolo, ne? Ano, přesně tak. Aha. A jsem tam, se tam objeví coin, samozřejmě. Tak to jsem právě jako nechápal, no. Tak nic, mám teda nějaký coiny, nebo já nevím, jestli se mi vůbec ty coiny teda jako přidali, když jsem tam něco sebral, ale uvidím, co mám nějakou cenu. No, vypadá to, že tahleta minihra zatím pro mě asi moc jako nebude, protože zatím jsem jako stále umíral. Dobrý, ale nám se tady vada celkem. Dobrý, zvládli jsme tam. Dobrý. A dokonce vám se tam asi píše, kolik jste udělali těch políček. Mám 3 z 2. Že asi jo, no. Pojď Maky, to dáš. Počkej, jdeme sem. Zůstávám. Tohle není až tak těžký. Jo, v podstatě jo, počítá si tam, kdo teda jich sebral no, jako čin... nejvíc. Maky! Hold, člověk musí koukat, kde je ta červená barva, což nežene teďka jsem nekoukala. Sakra. Co tady máme dál? Máme tady samozřejmě nějakýho peta. Lovely beer. Samozřejmě to je kvůli Valentínu. A nějaký divný boosty, což to tak nemám. A zatím mám 0 coinů, takže vy coiny dostáváte jenom pouze, když... Ne, mám 7 coinů. OK, tak nevím. Mám 0, tak já jsem tím barma 7. se nezískal vůbec nic, pravo, no, to je úžasný. Pravo, budeš mít ty coiny. No, my jsem se tím nepřidali, takže asi jsem nezískal nic, no. Já jim. Myslíš, že to ta holka dá? Jako, zatím si jí dost dobře vede a čekala bych, že... Já, ona musí dodělat ještě tohleto kolo. Aby vyhrála. 36 sekund, tyjo, to je strašný, no. Ještě 29, no to se sbírá. S tou rychlostí, co to dělá, tak asi nic. Bude to asi dlouho trvat, ale možná by to mohlo dát. Myslím si, tyjo, že tahle ta hra by byla dobrá na streamu. Jo, to je asi pravda. Není to nic násilného, co si budeme na streamu, většinou máme hry, kde se zabijí. Krom Stumble Guys, ale Stumble Guys je vlastně... Ej, když se tak vezme na podobný princip jako tohleto, prostě musíš zvítězit. Jako jedinec. No jasně. Ale 7 sekund a vám to nedá, to je jasný. Příště, až budeme mít stream, tak máme tohleto lidi. Tohleto vám slíbím, tohle máme příště, já si to rovnou někam napíšu, protože bych to zapomněla. A mám plus 6 coinů dalších, takže mám jich celkem... Ty tam nemám žádný, tak co to je? Možná se mi tam připočítali předtím. No, nevím, to uvidíme časem. O, teďka. Konečně. Konečně si zahraju, když to blbě řeknu. Okay. Ne! Dělá chci srandu! No, upřímně to je v celku jako těžkým. Tohle to bylo mega těžký, bože. To jsem upřímně nevychytala. Já tam instantně vlezl a hned jsem umřel. Teďka máte normálně něco, jako máme Wipeout nebo něco takového. Takový ten spin, chápeme se. Jako myslím si, že když se to člověk jí a teďka to máte srdíčko. Kdyby se to člověk naučil, tak je to dost dobrý, ale co si právě jsme celkem jako velký lamy. Zatím jako jo, no na to. Ale počkej, já to koukám, tam je napsáno, že hard, jo, takže evidentně to byla nějaká jako hard edice. Jinak ale koukám, že opravdu, když získáš teda nějakýho toho peta tady, jo, když se ho koupíš, tak ho máš na zádech. Všimni si toho, tady holka za tebou. Jo, pravda, tamhle ho má holka na zádech. No, oni ho mají na zádech, takže myslím si, že to je celkem jako cool, no. Tak, to je velmi, velmi cool. Dobře, budeme se začneme se snažit, když nevím, no. Dobře, potřebujeme Maky 400 coinů, jo? No dobře, tak to asi nenazbíráme. Teďka je to pouze takhle. Let's go, jdu. Dobrý, skáču. Ne!
Já nic neudělám, já už se to vykašlu. Tak to je hodně špatně. Nic jsem byla na tý zelený, ty vlogo, tahle hra není pro prej... nás. Přičemž je to easy, jo? Tohle a easy, prosím, jak? Jinak klasický pet stojí jenom 250. Počkej, jak ty máš ty klasický pety? Tady vajíčko. Jo takhle, cool. Tak to asi budeme šetřit na těch 250. Dobře, tak to nebudeme mít taky. Chápu. Dokud tady nebude něco zadáčet, tak asi nic, no. Ale musí se nechat, že to lobby se mi strašně líbí a ta voda na zemi, tak to vypadá vážně jsem... Maky, já už jsem myslel, že chcípneš, ty, už jsem se fakt obával. Je to ten mega easy, konečně aspoň něco udělám, dej mi coin. Mám coin! Já mám coin! Jeden. Mám první! Jo, já taky. Ty teda směla, ne první, tak, ale mám jako, coin. Co děláš, ty už směla. Dobrý. Sbírám. Maky, má víc coinů. Co se děje? Ne, ta holka mi to vzala. Dobrý, počkej. Jo, to dáme. Má, já jsem neumřel první kolo. Co se mám se mnou tři, děje? A ještě tam. Jasně, tam teda dojdou, jo? Dobrý! Druhý kolo ze tří. Jo, vy máte jenom tři kola. Já mám tři coiny. Já taky. Máte jenom tři. Tady si dávej pozor, jo, protože o to může jít teď koupit už. Ne. Oni jsou to bylo tady hard, no, tak si nemůžu nic stěžovat, no. Já jsem myslela, že to tam půjde jednou a ne ještě po druhý. No tak, byli jsme fakt blízko, Nebo to můžete udělat tak, jako dívka prostřed, která, Charlotte, která vlastně nic nedělá, stejně jak vyhraje. Jo, jo. Až takhle můžete být ochcaný. Dobrý, no. A pak jsem tady já, co mám jenom tři coiny. Buď rád za ty tři coiny. Jsem. Jo, ona si dala poslední, jako fakt. Jinak nevím, co znamenají tyhle ty diamantíky, co dostáváte, ten Tyler's Collected. Jo, to je možná, kolik jste asi sebrali těch modrých políček? No, asi vůbec jo. Vůbec nevím. Vy tady máte dokonce i kolikrát jste to hráli, jak dlouho jste to hráli a kolik jste toho asi i sebrali, sakra, musím dát křížek. Tak jo, jdeme to. Jo, zase tohoto. Tak, se sbírám úplně kompletně všechno, hlavně ať si ty goldy. Maky, nech mi to. Jak jako ne. Co ten jako zbytek, ty tady jako vynecháváš, Vendo. Jo, přesně tak. A jo, všimni si mu 23, tyjo. Já jedu. Je, rychle na roh. Počkej, ono to bude jako jenom blika, neusmíš. Ty jako zase spin. Jaže, teď si to naplánu, dobrý jo, dám to a pak jdu přímo do toho vlasu a přímo mi to zabije. Jsi zatím jediný, který umřel. Jdeš do háje. Uprostřed, dobrá, tak co budeme mít tady? Tak to zase není tak těžký, dělá se taky spin v podstatě. Jo, jo, koukám, to cool. Moc brzo jsem skočila, moc brzo, umřela jsem jako druhá. nevadí, ale už to s těma coinama nevypadáš tak dobře, ale furt je to lepší. Jako minimálně už jenom tím, že mám 5 coinů maky. Bože můj. Já jako fakt jedu. Úplně vidím, až budu stříhat tohle video. Takže vždycky, když řekneš nějaký ty coiny, tak ti tam dám přímo číslici, kolik máš coinů. Dobře. Dobrý. Ty kraso, to jsou nervy. Dobrý, sebral jsem coiny a nic jiného mě nezajímá. Mám to, ty kraso. Dobrý, pokračujeme dál. Tak, teďko, kde to bude teda zelená, když zase na rohu. Když tady prostě třeba dvě typky, které... Baru, ty nic neděláš, no to je, to, co to jako je. Dobrý, no to já zatím dodávám. Už to nedávám, dobře, tak nic, no zase. Dobrý, nevadí. Maky, mám tohle je? No. 10 coinů. Ty kráso. V podstatě tohle je zároveň solová hra a zároveň týmová hra. Což ne vždycky najdete, ale vlastně hrajete jako tým i jako solo, což je cool. Máme tady další hru, tak doufám, že se nám tentokrát lépe povede. Vendo, tvoje oblíbená mapa. Ano, coiny beru, děkuji. Je pravda, že tohle je stvořená mapa pro coiny. Jinak myslím si, že tady není tolik map ještě, proto nevím, jak je to dlouho starý nebo tak, ale ještě jich tady tolik není, což jako vůbec nevadí. Myslím si, že i tahle těch pár vás zabaví. A jo, já jsem koukal, to tom... je celkem jakoby nová hra, naučitem. Ale jako už to má nějaký samozřejmě nějaký update, jsem koukal, jako například třeba teď koukám, co dík jsem stál dobře. Co to je za blbost? No nic, koukám, že to má update číslo 6 tam dole, je tam napsáno, jo? Já jsem poslední přeživší, no to mě pozer!
Maki, radši umři. S tímhletím si dám opravdu na čas a záležet. Maki, radši umři. Ne. Umři. Já to chci jednou. Umři. Umři. Kde to je tam ještě? Ne, buď ticha. Poprvé v životě říkám, aby Makina umřela. Tak to je pěkně hnus jako. Já to opřev... Coin? Coin? Tady to sebereme, ještě se vrátíme. Tak tuhle mapu dám, ta je v pohodě. Tady si počkáme, tady si to sebereme. A takhle, počkáme. A teďka to sebereme tady a mám to. Cool. Ty jsi to dala, jo? Teďka bude nějaká těžká mapa, kterou já nedám. Upřímně nevím, jak to vypadá. Jo, tady jsou ty, tak tohle těžká. Dobrý. No Maki. Dobrý, no tak nevadí, no, stane se občas. Sebrala jsem si ale 6 klinů, což je celkem dost. Kolik už máš teďko? 23. Já mám 14. Oh. Yeah. Já ležím, dobrý. Sbírám to všechno, sbírám co můžu. V podstatě můžeš být jenom tady u toho prostředku a chodit. Jako v podstatě, jako jo, no. Jsem si získal konečně nějaké coiny. Ano. Máně, můj cíl by byl, kdybychom mohli dokázat to, že jsme dodělali 3 kola. Mně se to jednou povedlo, myslím. Spíš by bylo nejlepší, kdybych já vůbec dodělal kolo, ne? Nebo jako no, kompletně celý. No, to... Co se jako směješ? Promiň. To jsem to bylo... rozhodně nechtěla. To bylo jako pěkně hnusný teda. No jo, prosím tě. To je můj coin, nech mi ho. Já pro ty coiny nejdu, já dělám ty modrý. Dobře, to fakt vypadá jako, že by těch sebrat coin, jo. Tak, teďka červená, pojď. Poslední. Máš, že jsem... Maki. Nepočkala. Maki. No tak. Tendo, já ti držím palce, pojď. Je, mám zrovna srdíčko, pojď. Srdíčko, to musíš lásky, dát. Tohleto. Ježišma, co to je tohleto? To je hard zrovna. Já nevím, kdy můžu nebo... dobře, takže sám, jasně. To bude ještě vtipné toto. A to není už tak těžký, to jde jenom do prostředí, jenom to musíš vychytat. No jako, no právě, jenom to musím vychytat, takhle vždycky, než to jako jde, tak vždycky, dobrý, a teď. Kurně, já jsem to nepřeskočil. To nešlo ani přeskočit. To bylo strašně tlustý. Dobrý, jo, tak plus 7 coinů mám 21. Ty kraso, to je dobrý. A 25, dáme si poslední mapu, Bendo. A teďka. Dobře. Máně, dej do toho všechno. Takže nemůže hned první mapu, jo. Cože? Promiň. Já jsem snad někdy umřel hned první mapu, jako chci říct. A ne. Ne? Já jsem vždycky přežil, jako já jsem vždycky to dodělal až do konce. Vždycky jsi přežil. Tady máme jeden koníček, druhý koníček. Je, co se baru umřelo. Kde máme to? Aha. Skvělý? Bendo. Dobrý? Už mám 25 coinů. Sakra, ty máš jako já, to ne? Na, jako. Na roh? Já jako nic ti nelíbí. Dobrý. A tohle jako, co? Koníček. Ty jdeš jenom pro těch coinů, co? Jo, jdu jenom po coinech, přesně tak. Holka umřela, Maki, jsme to jenom my dva. Jsme tu jenom my dva. Tak teďka se máme vtipa. Dobrý, pojď. Sebrat, dobrý, ještě poslední dva, poslední. To Maki, pojď, seber to. No, šikula. A teď kolik? Teď co bude, co bude? Nejvíc těžký, tohle to jsme ještě neměli. Ty kogos, co to je? No to jsou psalina. A tam jako máš uhnout, jako co? No, tak myslím si, že jsme skončili toto video, takže doufám, že se vám videjko líbilo. Určitě hodně like, že jestli to chcete vidět na streamu, že Tyko, ano. Já vždycky jsem moc zbrkla, okej, mám 30 coinů lidi a doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to, protože to je úplně... V podstatě, možná je to horší než oby. No nic, nevadí. My se uvidíme u dalšího videjka, už mám trošku nervíky, chápeme se. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.